části. Ale to je trošku filozofický. Já jsem proti pompě spojený s prezidentským úřadem. Já myslím, že má být daleko civilnější. A Petr Pavel říkal, že chce mít civilnější úřad, ale začal pompézně, začal prostě obrovskou slavností, velkou párty, mší. Technická, šlo by to vůbec jinak? Já si myslím, že to nebylo pompézní, že to nebyla na ani mše, že to bylo koncert. Otázka, jestli by to šlo jinak, to má nějaká pravidla. Takhle. Kdybych já byl prezidentem, což se mi nikdy nestane. No ale byl jste tomu blízko, byl jste v hnutí, ano, tak jste k tomu byl blízko. To by mohl jste to zkusit. No tak možná za 5 let. Tak ale, počkáme ale, se třeba. Tak bych se snažil ty pravidla změnit a trošku je přiblížit lidu. Jo. Šlo by to? Všechno jde. Základ obligatorní je složit slib. To znamená společná schůze, složit, vyslovit ten slib, podat ruku předsedovi senátu a podepsat. A dál už je to teoreticky by dostalo. Aranžma, tedy ale všechno kanceláře? Navíc, ano, jestli bude společenské setkání, jestli bude i koncertní provedení Tedeum, jestli bude balkon a tak dále, to už být nemusí. Ale já bych řekl, že ta tradice od roku 90 je taková, že mě to nepřekáželo. Dobrá, Martinovi to připadá trošku moc. Mně to připadá tradičně moc. My jsme parlamentní republika. Na hradě podle mě neustále straší duch Ferdinanda Dobrotivého, který působí, že prezidenti počas se zblbnou. A doufám, že se to Petru Pavlovi nestane, ale řeknu že jestliže nebyla civilní ta inaugurace, tak projev Petra Pavla relativně civilní byl a potom rozhovor, který měl v jedné televizi, tam mluvil prostě jako normální člověk, byť teda člověk nadaný autoritou a s velmi silným sebevědomím, mluvil jinak než předchozí dva prezidenti. O čem budou ty příští komentáře, Jindřichu? Budou o tom, kdo tam byl a kdo tam nebyl, kdo se tam nevešel, proč ho nepozvali? Já myslím, že už je, že tak nevím, jestli to ještě někoho bude zítra zajímat. Jo? Já nevím, já myslím, že to prostě máme za sebou. Já myslím, že od zítřka jako původně se očekávalo, že zítra se dovíme to stanovisko prezidenta Pavla k důchodům. On ho tedy, jak jsem pochopil, řekne až příští pátek po schůzce. Ano, mělo to být 10. bude to až 15. Politiky hnutí ano. A myslím, že tohle to jsou jako věci, ke kterým se jako nutně musíme postupně jako dostat od té. Ta atmosféra předávání moci toho triumfálního pocitu vítězství jisté části veřejnosti, která trpěla tím, že prostě 10 let neměla svého prezidenta, tak ta dneska vyvrcholila. Já myslím, že ono se to nedá protahovat. Mimochodem, dokud se tyhle akce budou odehrávat na Pražském hradě, tak to asi bude jako velmi podobné. Já myslím, že to prostředí jako k tomu jenom svádí. Takže já možná, že se bude rozebíjat ten projev, mně přišel vlastně jako průměrný. No, jako já jsem se v něm nějak neměl čeho chytnout jako silné myšlenky, byl to jako udržovací projev, ale myslím si, že už se jako budeme soustředit na výkon toho mandátu, protože tam bude mít Petr Pavel dost co dělat. S tím projevem se dají dělat nějaké jiné věci, než jaké udělal. Tuším, že Cyrosvoboda říkal, že byl moc dlouhý a že si ho historie nebude pamatovat. Já jsem si v duchu říkal, kdo ten projev psal, by mě zajímalo, že jinak je to vlastně taky poprvé, co ten prezident zřejmě říká projev, který si nepsal. Václav Havel si psal projekty. Myslíte si, že si to nepsal? Myslím, dobrá. Že. Vrátíme se k tomu všemu, pánové, už po reklamě za malý moment. My totiž budeme mluvit nejen o tom, který byl dnes uveden do funkce, tedy Petru Pavlovi, ale budou mě zajímat i ti, kteří inauguraci přihlíželi, jak se publiku z prvních řad poslouchal ten projev nového prezidenta. Byl totiž také o nich. Komentátoři zůstávají, zůstaňte i vy na CNN Prima News. Opět jsme pro vás celý týden připravovali tipy, kam se vydat na výlet a zpříjemnit si tak volné chvíle. Osladíme si život čokoládou a nebojte, pohybu bude také dost. Tak pojďme na to. Ukážeme vám dechberoucí krásy naší země. Česko je jednoduše prima. Premiéra každou neděli dopoledne na CNN Prima News. Ahoj, já jsem Rixo.
Přišel vám dopis pojišťovny, že pojištění na auto je zas o něco dražší? Srovnejte si ho na Rixo.cz, kde najdete to nejlevnější povinné ručení a nejvýhodnější havarijní pojištění. Na Rixo.cz srovnali ty nejlepší nabídky. Stačí zadat SPZ-ku a do pár vteřin uvidíte, kolik ušetříte. Na to vsaďte nový gumy. Tak nepřeplácejte a udělejte drahému pojištění papa. Rixo.cz. Nejrychlejší cesta k nejlevnějšímu autopojištění. Z letáku lékáren Dr. Max vybíráme Biopron 9 Premium. Probiotický komplex vhodný nejen při a používání antibiotik za 279 Kč. Orofar na bolest v krku. Působí proti virům i bakteriím. Léčí zánět za 169 Kč. Prostenol Control. Komplexní složení pro zdravou prostatu, normální proud moči a podporu potence. A navíc v e-shopu jsme pro vás snížili ceny nejprodávanějších produktů. Den co den tisíce Čechů důvěřují značce Persil. A i další generace budou potřebovat sílu Persilu. A proto jsou tady prací tablety Persil Power Bars. Malé, praktické a účinné proti odolným skvrnám. Pro čistotu do hloubky vláken. V balení, které ušetří až 97% plastu. Malé, účinné a šetrné k životnímu prostředí. Persil Power Bars. Od nejnakupovanější značky pracích prostředků v Česku. V Kauflandu jsme připravili nabídku, kterou jen tak nenajdete. Každý si u nás vybere ze širokého sortimentu zboží za výhodné ceny. Tento týden nabízíme Radegast ryze hořkou 12 půl litru v plechu za 16,90. Vitana Masox Bouillon 12 kostek za pouhých 24,90. Nebo vína Tarapaka Merlot Chile a Cabernet Sauvignon Chile za 99,90. Kaufland, moje první volba. Řešit pojištění je poprus. Ještě, že s Direktem ho sjednáte takhle. Cestovní pojištění takhle. Pojištění domácnosti takhle. Nebo třeba auta. Pojištění lusknutím prstu. Takhle. Na webu, po telefonu nebo v apce. Direkt pojišťovna. Představujeme střešní tašku Bramax Star s unikátní technologií reflexního povrchu. Střecha na celý život v exkluzivních barvách. BMI Bramax. Tati, přišli ti ty nový brýle. Když špatně vidíte, je to vidět. Tak mrkněte na Lentiamo.cz. Máme vše, co vaše oči potřebují. Optika Lentiamo. Odborník na vaše oči. Ty se šátkem přes oči můžeš směle blíž. Všechno už je ochráněno, dotýkat se smíš. Špína hned je z domu, nedivte se tomu. Čištění i dezinfekce jedním rázem, jde to lehce. Detol Power and Fresh. Výborně čistí povrchy a ničí 99,9% virů a bakterií. Čistí a dezinfikuje v jednom kroku. Detol. MOL.cz dny jsou opět tady. A s nimi i šance ušetřit na tisících produktů. MOL.cz ví, jak ušetřit. Jen na MOL.cz. Juhu! Tak co, oranžový? Jo, i když zelená to křeslo rozjasní. Na mě neberte ohled, já se klidně přizpůsobím, ale možná bychom nejdřív měli vyřešit všechno ostatní. Začal bych od podlahy, ale já nejsem odborník. Nevíte, kde začít? S financováním se obraťte na nás. Na energeticky úsporné bydlení vám půjčíme ještě výhodněji. ČSOB, jednoduše pro vás. To mě teda podrž. Až 50 tisíc pro nové hráče. V online kasínu Synoptik nikdo ti nenabídne víc. Kůra jen za 59,90. Exkluzivně ve všech 48 prodejnách Hecht. Slyšíte dobře? Kůra jen za 59,90. Hecht.